Nechť A se rovná matice 2, 1, 1, 0 a B je matice, tady jsou ty prvky označené symbolicky, B1, 1, B1, 2, B2, 1, B2, 2. A matice B je inverzní matice k A, to znamená, když součin AB je jednotková matice. Čemu se rovná prvek B2, 2? To znamená... A potřebuji jinou barvu než bílou, která tady samozřejmě nebude vidět. Čemu se rovná tenhle prvek? Tak, abychom to vyřešili, tak je potřeba mít vypočet inverzní matici. Inverzní matici, no, tu vypočítat normálně můžem. Proč by ne? Tady žádný problém není. Takže rozhodně se to dá určit. A teďka jak na to? Na papíře je nejlepší způsob, jak vypočítat tu inverzní matici, a to nejlepší udělám symbolicky. Takže chci vypočítat teda to Bčko a mám Ačko. Tak si napíšu tuhle závorku, napíšu si do závorky A a jednotkovou matici. Jo, třeba označím E. Teďka, řádkový úpravy matice jsou to stejný jako násobení matice nějakou jinou maticí. To znamená, když tady budu dělat na ty matici řádkové úpravy, tak nakonec dostanu matici A vynásobenou nějakou úpravou 1, vynásobenou nějakou úpravou 2, vynásobenou nějakou úpravou 3 a tak dál. A stejný, úplně stejný úpravy budu dělat i na té jednotkové matici, takže dostanu nějaký E vynásobený tou úpravou 1, úpravou 2, úpravou 3, tak dál. Toto jsem dělal tak dlouho, dokud se mi nepodařilo tady tohle sto přetransformovat na jednotkovou matici. To znamená, já skončím, až tady toto bude E. To znamená, že tady toto je matice B, protože A krát B je E, tady, jednotková matice. Teď, tady mám to stejné, toto je taky B, a mám Bčko vynásobený jednotkovou matici, a když vynásobím něco jednotkovou maticí, tak se to nezmění. To znamená, když se mně podaří pomocí řádkových úprav postupně přetransformovat Ačko na Ečko, tak na pozici toho Ečka budu mít Bčko. Dává to smysl? Já doufám, že ano. Teďka to teda udělat prakticky. Tak možná bych mohl ukázat, že to řádkové úpravy opravdu odpovídají násobení maticí, ale to by asi trvalo dlouho. Tak, mám matici 2, minus 1, 1, 0, jednotková matice je 1, 0, 0, 1. Tady je potřeba dostat jedničku, to znamená, nejlepší bude asi přehodit řádky, 1, 0, 0, 1, 2, minus 1, 1, 0. Tak, už mám na jedno místo vyřešený, jeden řádek vyřešený. Tak můžu psát zase 0,1. A teď tady potřebuji dostat 0, to znamená, musím tento řádek dvakrát odečíst. Takže 1 krát 2 je 2, minus 2 je 0. Tady zbyde minus 1. A odečítám nulu, takže tady zůstane jednička a tady budu mít minus dvojku. A teďka potřebuju vynásobit jedničkou, takže mám 1, 0, 0, 1, 0, 1, minus 1, 2. Tak, a já jsem tvrdil, že že tady mě vznikne ta matice B a ta má tady na této pozici dvojku, takže můžeme říct, že správná odpověď je 2.
teďka bychom se o tom mohli nějak chtít přesvědčit, že je to pravda, tak třeba bychom se mohli ty matice A a tady tu B, co mě vyšla, pronásobit a vyzkoušet, že opravdu jde inverzní matice. To bych asi tak udělal, kdybych neměl počítač, ale já počítač mám, tak můžu udělat to, že si otevřu nějaký výpočetní program tady na tu lineární algebru a pro numerické výpočty. Symbolicky v tom nějaký taky jsou, v téhle z té sérii programů MATLAB, Octave, s malým C samozřejmě, a ten, co budu používat já, Julia. Všechny jsou nějakým způsobem více méně tak jako kompatibilní. MATLAB má hezké GUI, Octave má nějaké GUI, ale není tak hezké a je v celku jako nový, zatímco MATLAB už je má dlouho. Za MATLAB se platí, Octave je v GNU, za ten se neplatí a Julia, nejsem si jistý, jakou má historii, je to postavený na tom LVM kompilátoru od Apple. Mělo by to být rychlejší než Octave, protože vlastně ono to umí jitovat. Octave a jitování, to se nejsem moc jistý, jak to funguje. MATLAB jit umí. Na druhou stranu zase to LVM jako na tom dělá spousta jako lidí, kteří vlastně o těch kompilátorech toho jako dost ví. Naopak zase ideologická kritika GCC, což byl jako takový ten svobodný kompilátor v minulosti. GCC je pod licencí, která nedovoluje ten kód jakoby skrýt. Musí se to neustále jakoby v úrovkách svobodný, zatímco LVM ne. A pak taky LVM je řízený, nebo ten projekt je řízený tím, kdo do něho přispívá víceméně, protože ti samozřejmě na něho mají největší vliv. A to je Apple, to je třeba Google. Google v Chromu máte, protože či Chrome máte P na co? Pinnacle, asi anglicky to čtou, což je technologie vlastně vykonávání nativního kódu v sandboxu a to je založené na tom LVM nějakým způsobem, do kterého se nebudu pouštět. Takže tak. Účko, kontrolu to smažu, pustím Juliu, zadám tam tu matici a se rovná 2 minus 1 a druhý řádek je 1, 0. Můžu dát středník, aby mě ho nevypisoval, ale já se vlastně chci vypsat, aby si zkontroloval, že vypadá správně, dobrý, a počítat inverzi a a vyjde mě tato matice, což je to, co nám vyšlo předtím. Jo, dobrý. A na té pozici je dvojka. A Julie ukončím, co tohle jde. Takže na řešení úlohy je potřeba umět spočítat inverzní matice. Tohle to není jediný způsob, jak počítat inverzní matice, ale na papíře je to asi nejlepší způsob, jak počítat inverzní matice.